Na dnešním semináři zazněla výborná zpráva pro vlastníky bytů, protože radní energetického regulačního úřadu Martina Krčová výslovně potvrdila, že můžeme počítat s tím, že od 1.1. příštího roku vstoupí v platnost vyhláška, která umožní, aby se sdílela elektřina v bytových domech. To znamená, že dneska, když si dáte na střechu solární panel, tak ho můžete připojit jenom k jednomu elektroměru a tu elektřinu z něj bere jenom jeden byt nebo společné prostory. A ta vyhláška už od příštího roku umožní, že tu elektřinu budou moct sdílet všechny byty v tom domě. Takže to je výborná zpráva.